počkat další Ask Attack. Jdeme na to! Zaprvé, toč víc videí. Tak dobře. Vajíčková challenge. Jau, to je vajíčko natvrdo. Milk challenge. Mrazivá challenge. Tak jedno slovo. Zmrt. Tak a na půl roku nebudou žádné videa. Ahoj. Za druhé. Ahoj, fešáku. Oh, you touch my tra-la-la. Za třetí. Boží, boží, boží. Seš. Děkuji. Ter. I. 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 Za čtvrté. Máš úžasnou kočku. Kolik jí je? Jo, to je 16. Počka, vy jste asi mysleli zvíře, že? Za páté. Máš rád svoje fans? Ahoj, ty jsi moje faninka, že? Ano, jsem. A nepůjdeme někam, protože máš moc krásné oči. Tak jdem. Tak jo. Za šesté, jsi jeden z mých oblíbených youtuberů. Mám tě ráda. Natálka. Juž, juž. Děkuju. Tě obejmu, jo? Tak jo. Za osmé, válíš doma po večerech disco? No jasně, že jo. Pojďte se podívat. Ale bohužel sám. Za sedmé, kolikrát jsi zabil Molta? No ani jednou, ale... Dneska večer mám chuť. A poslední, proč máš tak super videa? Super? Videa? Hele, spletla jsi z kanál. Tak a tohle by bylo pro dnešek vše. Ježiš, já nejsem na kameře. A nezapomeňte dát ten like, popřejmě odebírejte a nebo sdílejte. Účet prosím!